Centrum městečka Úštěk se opět vrátí v čase. Už tuto sobotu 15. srpna se zde totiž uskuteční historický jarmark. Letos se bude konat již po 18. a slibuje tradiční, ale pestrý program, který pobaví všechny věkové kategorie. Jako obvykle se můžete těšit na dobové tržiště z řemeslníky z Čech, Moravy a Slovenska, kejklíře, divadlo, soutěže, výtvarné dílničky a projížky na koních. Do akce se zapojí také všechny úštěcké památky, které v den konání jarmarku slibují komentované prohlídky. Nejen dětem určitě udělají radost živá zvířátka, historický kolotoč a střelnice za kostelem. K vidění bude také malá expozice dobových pohlednic za branami jarmarku a výstava podbrdské keramiky. Více informací najdete na www.historický-uštěk.vbs.cz nebo na Facebooku pod heslem Úštěcký historický jarmark.